Českem Taláci nazvanou Staří mistři 2. Jedním z vystavených děl je i nevelké zátiší Feston s květinami a ovocem od holandské malířky Rachel Rüschové. O jejím díle si ve šťastné cestě teď budeme povídat s naším pravidelným spolupracovníkem, kurátorem muzea Kampa Janem Skřivánkem. Vítám vás na šťastné cestě. Ještě furt věříš? Já ne. Dobrý. My jsme minule s Mílou Pražákem probírali to, že vodáci pomalu balí, ale přeci jen ještě nějaké akce jsou, takže Míla Pražák z www. Dronte je opět na telefonu. Mílo, zdravím tě, ahoj. Vodácké, ahoj, dobře. No, protože